No, po 5 letech, no, po 8 letech začínají konečně máte naspoříno a jdete dělat, ale všichni jakhle spoříte 5 let. Všichni to teda necháváte v těch bankách a oni banky zatím mají dlouhý kouř. Místo toho, abyste se teda domluvili a řekli, dobře, tady ty peníze dáme v obci A, příští rok přijde na řadu obec B, přes příští rok obec C a všichni to vlastně stihneme, jako někdo to sice stihne jako poslední, ale jako drtivá většina to stihne nějakým způsobem dřív. Ovšem je třeba dát pozor na volební období a na dobře postavenou smlouvu, aby náhodou z toho někdo časem nevycouval, že si teda ty peníze vrátíte, ale je to šance, jak snížit si aspoň, jak si přiblížit realizaci té stavby a jak ji si zlevnit, protože nebudete odvádět bankám úroky. Ale chce to mít teda slušní lidi, slušní zastupitele, slušní starosty, kteří řeknou, jo, pojďme do toho. Podobným stylem jsme začali financovat i pro turisty běžecké lyžování. Najíždění vlastně, tak jsme si udělali model, každá obec, kolik má hotelů, kolik má hospod, jaký má rozpočet a vlastně stanovili jsme si na té trase, je nás asi 10 a stanovili jsme si každý, máme speciální účet a vlastně vkládali jsme tam peníze. Takže potom nastaly tady tyhle ty stavby kanalizací a tady ty velké infrastruktury, že jo? A najednou všechny obce jsme řekli, my máme úvěry, letos už tam peníze nedáme a máme tam přebytky, jo? A vlastně když jsme už tam měli třeba 1 000 000 korun našetřený, protože když jsme tu zimu nevyjezdili, tak furt ty peníze nám tam zůstávaly. A dneska už jsme si ten ratrak mohli koupit, jo? Už jsme si tu službu nemuseli najímat a už jsme mohli jezdit vlastní režii. A zase bychom se posunuli s tou cenou někam jinam a zaměstnali bychom si třeba člověka z regionu. Jo? A tohle to jsou opravdu věci, ale které nás stejně k tomuhle dokopou. Jo? Jako my jsme sběrný dvůr na 3 studních, když jsme na to dostali dotace, tak ten sběrný dvůr má sloužit pro Fryšavu, pro Kadov, pro Sklený, pro 3 studně, pro Vlachovice. No kdo si myslíte, že jediný s náma podepsal smlouvu, akorát to bez Vlachovice? Nikdo jiný. Jo? Protože bychom zbohatli. A něco prostě komunikovat s těma lidmi. A zase, víte, Marta téma, víte, že tady nabízela obec, aby jsme to nevyužili a proto lidi platíte za odpad 3krát, jo? Takže je to prostě, je to, jo, ty možnosti jsou, ale jako těžko se to dává do kupy a že jo, poslední dobou lidi moc spolu nechcou diskutovat, jo, je to, jo, a já nevím, no, jak to všechno, ale... Nevzdávejte to. V tom Ústí nad Orlicí víte, jaký tam byl příklad s nádražím. Nakonec se teda našlo tam pár šílenců, plus teda pár šílenců z celé republiky, nádraží zachovali. A to jsou stejní lidi, kteří tam dneska bojují za to, co uděláme, teda co se udělá s tou perlou, s tou bývalou textilkou. Čili na jedné věci se oni dali dohromady, něco se naučili a na další to realizují. Ještě ohledně těch počtů. Těch schopných tahounů je zhruba tak 1/10 000. V Praze, když děláme demonstraci, tak jako běžně na ní přijde 80, 100, 120, 150 lidí, nebo happening. Prostě to jsou lidi, kteří jsou, nechci říct okamžitě k dispozici. Chápu, že teda Fryšava se 350 osobama není teda zrovna to těch 10 000, ale jako nějakým způsobem to dáte dohromady a jste tady pár zdravě naštvaných lidí, a něco máte, nějakou práci za sebou, tak to dáte dohromady nakonec. Jako nebojte se, když tak můžete z Fryšavy jezdit na ochukování teda do 3 studní a jako tady s místním starostovi ukážete, hele starosto, proč neděláš tadyhle jako tadyhle starosta vedle? Proč neděláš starost jako tamhle jako někde vedle? A donutíte ho nějakým i tlakem a i ty nerozhodný k tomu, aby oni řekli, a vlastně teda starosto, proč ty seš tady starosta, když teda všichni starosté v okolí jsou lepší? Jo, jako není nic jiného, než teda argumentovat, ať si ty lidi porovnávají v té hlavě. Nevím, jestli to stihnou do toho října, ale musíte doufat. Určitě do toho jíte. A ještě jsem chtěl jednu věc tady trošku v našem regionu, tím, že my jsme v HKO, tak se tady hodně těžko prosazují některé záležitosti. Třeba teď jsem s chráněnou krajinou oblastí řešil, že bychom u nás chtěli kompostárnu. To je prostě... Kompostárnu mají problém? To je prostě, vůbec jsem se s těma nedokázal dohodnout na pozemcích, který jediný máme teda v majetku, jo, ale přijedete do Rakouska
Ubytujete se na penzionu, krávu máte pod balkónem, vedle toho je lejno a za tím je kompostárna a za druhým barákem máte hnojniště. A to Rakousko funguje, že jo. A u nás ještě na to pyšný, že jo? Jsou na to pyšný, jo. Ještě za to platíte. A u nás prostě zazvoní zvonec od toho a my už se ježíme všichni, že tohleto a tam prostě přijedeme a jsme smíření s tím, že ráno o 6 nám tam kravička zvoncem a přijedou pro mlíko, jo. Nehledě na to, že si ho tam za €1 si koupíte v nerezové nádobě a my tady na všem hledáme prostě muchy, jo, a furt všechno se odvíjí akorát, a co kdyby hygiena, a co kdyby jsme z toho byli nemocní. Něco je, my si děláme sami tohle. To po nás nechce obskurovat, to si děláme sami. A jako vzhledem k tomu, že jsem poměrně dlouho dělal sport a nějaký svět jsem sjel, tak vlastně zjistíte, že opravdu si to děláme sami, protože kdekoliv jsem byl, tak ty problémy se řeší úplně jinak, jak u nás. Jo. Když jsme byli pozvaní do Rakouska, tak jsem úplně koukal na to, že Ministerstvo životního prostředí Rakouska se podřizuje potřebám obce. To pro nás byl takový šok, jo, že vy tady musíte 10 let dokazovat, že něco chcete na ministerstvu, pak vám možná nějaký peníze dají, ale tam oni to berou úplně obráceně. Jo. To je prostě, to jsou věci, které bychom si měli jako občané do budoucna trošku opravdu začít obhajovat a pak tady zůstaneme žít v těch regionech a nebudeme se stěhovat do těch velkých měst a začnou se k nám ty lidi vracet. Jo. Dneska se podívejte na zemědělství, že jo, tady Bramborářský kraj, a vy tady dneska nevidíte bramboro, protože ta řepka je tak ekonomicky výhodná. To je strašná informace. A jenom díky tomu, že poslední dobou se nesází brambory, zvoraly se veškeré polní cesty, no tak my jsme 2krát měli povody na 3 studních, no 2krát jsme byli vyplavení, že prostě, když to začne z toho kopca valit, tak to nemá kdo zastavit. Že? A pokud se nevrátíme k té přírodě zpátky a nezačneme si tyhle ty polní cesty vysázet nějaký strom, aby, že jo, to je stejný případ, je tradiční plodiny, to nemá třeba nějaká řepka vytracená. Takže... No, nejsou škrobárny, který to drželi, že jo, vlastně čebolem, byli jsme hrdí na cukrovary, že jo, nemáme dneska žádný, jo. A přijedete do toho Rakouska a zjistíte u toho majitele, že vajíčka bere od toho souseda, brambory kupuje tam, maso tam a on má ve vesnici 6 dodavatelů a do toho obchodáku ani nemusí, že? No jistě, No, už by si tam nechali dát ty Kauflandy a tyhle ty zrůdy, že jo? Máte v Novém Městě, když postavili pilu, tak bez problémů. Ve Vlachovicích fungovaly potraviny na 3 studních, na Frišavě, na Karlově, to fungovalo. Pak tam postavili Penny Market, pak postavili Lidl a můžeme to pozavírat. Tak přesně ono, jo. Prostě držet, kupovat to místní. Jo, ale zase, že jo. Když třeba tady v tom jediném obchodě, který tady je, máte kilo cukru za 33 korun, jo, tak prostě mě nikdo nenutí, abych to tam šel kupovat. Ale to je právě, mimochodem, je tady neko třeba? Kop je vesničný. A je taky drahý. Je drahý, ale je tam výborně vedený. Ale jsou tam některé věci, které jsou zase za slušnou cenu. A prodává ty věci místní? A prodává dost místní věci. A teď třeba je Běždář obchod, který se jmenuje Ring. A tam jsou vyloženě se specializují jenom na věci regionální. To je staroměřný večeře, to bylo třepíči. No, je tam jedna... Ale jestli byste mají tam i třeba víno od někoho, Ale to taky patří tomu večeřovi. To je Ale možná, jestli paní Odila mohla říct o tom vašem ochutku, co funguje ve Žďáru, ještě funguješ tam dobře? No, asi nebude fungovat, protože jsem tak rozčílená, protože bojuju, vyrábím bezlepkový potraviny, hlavně pekařství. A to, co jsem teďka zažívala, to bylo úplně šílený, protože na to jsem chtěla navázat, jak jste říkala, do místních hospod, místní suroviny, to vůbec nejde. Já jsem to chtěla do té své pekárny, taky jsem chtěla domácí vajíčka, domácí sádlo, fungoval nějaký prodej ze dvora a podobně. Když jsem tohle začala praktikovat, od ledna do teďka 9krát jsem měla jenom potravinovou inspekci na kontrole. Jenom proto, že jsem to dala na etikety, že teda mám vajíčka od té babičky a med tam od toho a to bylo fakt šílený. Jo, takže
udržet tady tohle domácí. Do toho zase, že jo, oni přijedou a řeknou od babičky dobrý, dejte mi papír. Kde máte na to papír? Kupní smlouvu a tak dále, že jo. To je prostě taková byrokracie, že kdybych nebyla v Bíku urozená, tak bych se s tím dávno šubila, protože fakt už toho mám plný zuby. Jo, teď jsme bojovali za sebou etiketu nejlepší potravina. To už v loni mi smetli ze stolu, dostala jsem pouze čestné uznání, jenom protože jsem začala tady s těma domácíma. A přímo ten nejvyšší, který to tam prostě dává ten štempel, tak jako ten přijel přímo řekl, byli jste nejlepší, ale vy to nikdy nedostanete. Tak když u mě byli před měsícem na kontrole znova, tak to tam jedli a chválili, jak to máme dobrý. A já říkám, a s tím jdu zase do té soutěže. Tak si jenom už byl tam teďka a říkal, neprošla jste, jo. Takže takhle já bojuju prostě s těma regionálními potravinama. Je to hrozný. A to regionální trhu máte ještě? Zatím jo, je ještě před Ešťárou, jak je Žďas, tak bývala tam lékárna, takový bílý domeček, tak v takový ty délce. Jako hrozná byrokracie, hrozný to je šílený. Jo, proto i na těch vesnicích se vytrácí ty řemesla, jo? Vlastně, jo? Takže dejme tomu vlastně tady ten penzion, když bude dělat kuřata, tak si nemůže jít koupit třeba Může do dvora, ale přijede mu kontrola a řekne tak, máte tady kuřata, dejte mi od toho papír. A jak mu řeknete, že to máte tady někde ze dvora, jako dřív fungoval prodej ze dvora. Teď už to nejde, teď už je to všechno na nějaký vyšším stupni, takže i ta babička, která to kuře jde zabít, tak by měla mít na to živnosťák, protože ho prodává dál. To je úplně šílený, to prostě nejde. Papírově to nejde. Ono záleží, jako, jak je to velký objem toho, jo. Když to překročí nějakou hranici, tak potom musíte mít, jinak to je... To je i jedno vajíčko. A to bylo v době, kdy vlastně se vozily ty polské hnusné vajíčka, tak já říkám, tak já nebudu brát ty dobrý, tak já to tady vedu do marketu a koupím si tam. A oni, no tak je to v pořádku. Hlavně na to máte ten štempel. Šílený to. Teď ještě hrozí zákon o etiketách, kde teda to bude úplně, už mi přišli říct, že to nezvládnu. To je úplně hrozný. Jsme národ byrokracie. No, ale ona ta byrokracie je vlastně jakoby to dělají, protože byli krytí vším možným a samozřejmě to slouží k šikaně těch menších, že jo, když to prostě, že bude Kaufland prodávat zelený maso, tak se mu nestane nic. Kdybyste vy něco takového prodala, nebo jako byste neprodala, příklad, jo, tak samozřejmě jako po vás půjdou. Když jsme fakt dobrý, třeba primář ve špitále, tak řekne, máš léky, zalubínovou, ona ti pomůže, jo, takže už nám to tam takhle, no, to ví, ty nahoře to vědí, ale stejně prostě přijdou tak, ukaž. A já jen papíru, já už jsem tady pan starosta, já nemám čas vytvářet nové věci, učit se, že jo, já jenom papíru. Oni přijdou, předloží to, kdybyste viděli, kolik zápisů, já musím dělat kolem jednoho pečiva, neuvěříte. Hrozný. Abych měla já i právníka tam, protože vždycky přijedou a vždycky něco najdou. A to, co minule stačilo, dneska je špatně. Jo. Furt prostě, byla jsem na dezertových veletrhu, který jsem o tom jenom já, víc jak polovina jí říkala, že se na to zavřel, že skončila. Do fabriky, ale do takže jakoby tady tohle v malém městě, jo, to nejde. Jako jde, ale s problémama, ale je to... To je to, co jsme všichni očekávali, že právě tohle se bude v této republice podporovat. Ale to všechno ještě horší v papírovém. Je to dobrý, protože ještě jestli můžu, já teda jsem mimo jiný předsedkyně stavu ve Žďáru, kdy bylo dobrý, když nastupoval pan Zeman, tak za prezidenta tak vlastně mluvil o tom, jak tohle všechno chce vrátit zpátky, že to, co tam tady dneska mluvíme. A my máme teď nového předsedu pana Velebu, který vlastně řeší to samý, jo? Takže doufáme, že snad něco ty dva s něčím pohnou, protože to fakt nejde dál. To ne, je to jako to drobné podnikání opravdu je velice složitý. No. Ještě se můžu... Ještě můžu vám říct, jak se bych to neměla dělat, jo? Ale existuje jedna možnost, jak to chce obejít.
Jo, jinak teda to uděláte jako družstvo, to znamená, ta paní, co vám dodává, bude členka nějakého družstva, protože to je právě forma papírování. To je jedna, to je jako kdybyste měla trvalejší. Jo. A druhá možnost je, že vy vytvoříte takzvaný klub. Jo. A v tu chvíli jakoby, to, co jakoby odebíráte a rozdělujete si, jakoby, je jenom pro ty členy toho klubu. A potom to nepodléhá žádný jakoby, hygienický, rozumíte mi, je to jako mimo systém. My to děláme taky, jako úplně upřímná, jeden z našich, jo, náš Petr Drahoš, bere mouku, chtěl dělat družstvo, jako speciální, rachovou, cizenou a tyhle druhy. A chtěl... No, koronu tak napadá, no. A on to chtěl jako družstvo původně. A potom zjistil ty hygienické předpisy a říkal, hele, to prostě já nezvládnu, já to prostě, on to má jako vedlejšák, jako on je takový ekologický a takové věci prostě jsou jeho. No, tak jsme to udělali, tak, že někteří z nás prostě z alternativy z dola jsme mu přispěli na ten jeho věk, jo, a prostě mezi náma, co tam jsme, taková ta jako pražská komunita, prostě nám bude prodávat za zaměrnou cenu, protože jsme jakoby přispěli na ten vínek, ty různý druhy mouky, tu a tam pláskový chleba, tady třeba mělo si nějakou minuta, jo, a je to jakoby tímhle, je to jakoby neformální, bych správně neměla říkat tyhle věci, ale jako jo, tímhle způsobem to řešíme a upřímně se to nedělá jenom takhle. Vím, že na Vsetínsku, na Valašsku existuje právě spousta klubů tohoto typu na vejce, maso, obchází to různýma, protože je to idiocie. Takže třeba některý takový ty, když prodávají sýry, jo, že nemají 20 kohoutků hygienických a to, tak prostě tvrdí, že to je jakoby žádno pro psy. Jako, že to je prostě pro zvířata jídlo, no. A pak se to může kupovat normálně lidi, to je další možnost. Ale nejčastější je, že to obchází právě, když si udělá klub, protože jsou klubový hospody už existují. V Čechách, jo. Tím jakým způsobem to prostě řešit. Uznávám, že to je strašný, ale strašný, že jsou lidi nuceni. Tohle to dělá, to mě to strašně vadí. Ty to vůbec se líbí, já bych to prostě chtěla dělat normálně, ale jako nemůžeme, jo. Mouku vám dám kontakt samozřejmě. Já mám jako velkou obchod a tam se neschovám. No jasně. Tam už Ještě si můžu říct, jak funguje, Jako pro ty malý myslím, jako jo, že odebírají tak. nebo jakou podobu má ve Varnsdorfu ta místní měna, TNE, tvrdší než euro. To jsou vlastně nějaké malé mističky, skleněný, taky malý pohárky uzavíratelné, do toho si dávají džem a nevím, čokoládu a bůh ví co. Čili ta mistička nebo ten pohárek má cenu asi 30 nebo 40 korun, ale kdo to vám vždycky naplní, ale třeba za 20 ten džem, jeden ho dělá višňový, další ho dělá jahodový a tak podobně. A tady s tím prostě vždycky se jenom chodíte s tou skleničkou a už vás to stojí jenom tu 20 nebo těch 30 korun. A je to pro ty místní, čili i ta možnost je, abyste si udělali třeba nějakou pěknou, i aby to bylo i esteticky pěkný, to, že to nějaký turista odveze, protože za 70 korun bude mít pěknou památku, 50 korun za skleničku, 20 korun za džem, nebo za marmeládu, nebo jaký je název je povolený, to nevím. Ale jako i to je možnost, jak prostě podpořit tu místní ekonomiku. Až první marmeládu na etiketě a to bylo, jak bych někoho zabránila. Musí mít ovocnou směs. Minule to odsouhlasili, teď to tam zase našli. Co je, vy jste dělala kečupy Heinz a měla v tom plísek, tak vás obejdou bokem, že? A to si zase děláme my tohleto, jo. Ale to chce opravdu, vy jste starosta řvát v těch spolcích, v těch cechy, nebo co to je, hospodářský komory, všechny tyhle ty fóra a prostě to tlačit. Já nevím. Pořád mám. Teď mi tam našli letek. Nemožný. Já pracuji v bezletkovej, že jo. Odebrali pár vzorků, přijeli zpátky, že jsem překročila. Nevím, kde se tam po cestě vzala. Jo. Proti tomu ne. A ještě musím zaplatit tu státní zkušení. To by to mělo složitou. To je proto, že vypila. To tichu bude to nevyřešení, to stejně je, kdybyste byla. Ale nevím, jak dlouho budu. No, pondělí tam dořád. No, nesmíte řvát sama, jo. No, ostatní sedějí, protože se bojí, jo. No, to je stejně, to je to stejný, jo. Jo, prostě ty moci se postavíte jedni kolektivně, nebo jako jednotlivci, nebo taky jsou samozřejmě ty, kteří se postaví jako jednotlivci, jo, ale mě tou spoluprací, no. Je to hrozný, jako že jsme se ocitli a nejhorší na tom je, opravdu z velké části za to můžeme sami. Ale ono je to ve všech oborech. To je ještě, já vám tady nemůžu právě, tak funguje školství a to radši nebudu, se dá, že nedělám špatně. Jasně, že jo, to je konkrétní
morální rozklad, jo. Ale prostě nestačí si o tom povídat, prostě musíme s tím jako se... Vemte si, že už jsme tyhle ty věci jakoby národ zažili víckrát. Vemte si národní obrození, že jo. To byl taky úplně rozklad, že jo. Řeč hájí, území svoje vlastní žádný, kultura v ohrožení, a taky jsme se nějak dali dohromady, že jo. No, a taky to bylo jak? No, od vesnice k vesnici chodili lidi, tady s knížkama a... Čeká znova, jako, víš, Franto, nové národní obrození. No, ale to bude jako těžké než původní. No to možná jo, no. To je fakt. Mimo tady. Šířit alternativní informace. No, teď víte, že existují něco jako britské listy, možno číst. Ale to národní obrození vlastně vyvrcholilo tím, že se rozpadlo jako Rakousko. A my jsme se jakoby stali svobodnou zemí, ovšem na velmi krátkou dobu. A teď je otázka, jestli to Rakousko-Uhersko nebylo v podstatě lepším zárodkem Evropské unie, než je ta současná. A nevím, jestli ten Masaryk a ty další udělali dobře, že to rozbili, protože v Rakousku-Uhersku my jsme měli de facto ve vínku daný to, že jsme byli nejprůmyslovější oblast. Rakouska-Uherska byla tady první železnice a většina těch fabrik, které po roce 89 byly zlikvidovány, počínaje sklářstvím, textilním průmyslem a Škodu a ČKD a Pragovkou a všechno, to se zlikvidovalo. Komunisti to nezvládli, oni to chvilkama možná i přejmenovávali na jiné firmy, jmenovalo se to Stalingrad, Sokolovo, ty různý ČKD. Pak se tomu dali ty jména, třeba to cukrovarnictví zmíněný, to zakládal ještě Antonín Švehla, tam bylo 320 cukrovarů, byla jsme největší země produkující cukr teda. Dělali jsme nejvíc obuvy, to byl Baťar. Ten, kdo navazoval, že docent Čuba, ten pak měl ty Sušovice, to nebylo z Rakouska-Uherska, ale včera jsme zase byli s docentem, teď vymýšlí třeba koncepci zdravotnictví pro kraje, nikdo to nechce, že? Protože ani jeho vlastní kraj nechce koncepci zdravotnictví, jo. Docent Čuba je vlastně geniální manažer do teďka. A on teďka vymyslel novou koncepci zdravotnictví a ani kraj Zlínský nechce projednat, protože by tam byly zřejmé toky peněz. A my jsme ji četli trochu jsme to dávali, žádný kraj k ní nechce, protože průhledný zdravotnictví je skutečně asi problém, průhledný cokoliv. Jo. Stačí tady třeba, když chodíte na obec a chcete to zprůhlednit jenom tady, v takhle malém měřítku. Ty kraje samotný, oni vlastní, měli by mít, a jakou mají oni odpovědnost? Odejde politická garnitura, přijde další, neudělá inventuru a zase jdou dál v těch samých kolích, jako ty strany už vlastně ztrácí i nějaký potenciál a i bývalý programový jako výkřiky nebo to, co měli. A neváží se vlastně té skutečné manažerské práce a toho, co by se dalo vložit. No, my jsme třeba s docentem Čupou jako diskutovali a on říkal, já když jsem na té radě kraje, já jsem úplně zoufalý. Tam v podstatě hejtman Mišák rozhoduje o 3 000 na hasičskou akci a takových věcí je tam 50 nebo 100, tam jsme zahlcený nesmyslama a neřeší se třeba ty podstatné věci třeba i pro ty obce, nebo koncepce není nikde, žádná, jako národohospodářská politika chybí. A i proto třeba tyhle ty obce, není zemědělská politika, energetická, není nic, to vzdělání, to se zmínila. No a potom jako takhle ty malí na konci toho řetězu jsou pochopitelně zničený, protože na ní je kladený, na posledního člověka v této zemi je kladený to, že to všechno platí. Jo. Třeba je i tu elektřinu, kolikrát my platíme, fotovoltaika, bioplinky, ty se žerou potraviny. V podstatě to je digesta. Ale právě to nemají koncepci, ale vemte si, že 40% z toho maximálně jde do elektřiny a 60% vytápí atmosféru. Když to mělo být vázaný, že když je tam teplo, tak se prostě u toho dělá skleník. To mají ty Kněžice, jo? My to vrací takhle. Tak Nic jako koncepce třeba taky pracujeme, ale Kněžice jsou možná výjimkou, ale to by měla být státní koncepce, nikoliv jako jedný obce, kde jsou třeba důmyslní. Určitě, aby to bylo vytápění. V podstatě už 2% veškeré energie, ale kolik to stojí, jo? Třeba ta kilowattka nebo ty fotovoltaiky, kolik to stojí jenom na těch dotacích a teď si vemte, kolik ta elektřina, když mi to všechno, kolik stojí ČEZ, kolik stojí tohle a pak tu elektřinu, kterou máme nadbytek, prodáváme po cenou, protože světové ceny a tohle všechno platí konečný malý spotřebitel, nebo ty obce, nebo
prostě ta infrastruktura měla být vždycky státní, jo? Protože to nesmí být, to je prostě zločin. Jo? Ale je to prostě problém, a i když jsou lidi, kteří to chtějí řešit a staví se na to a celý život to dělají, to je třeba příklad nestárnoucího Nestora, v podstatě toho docenta Čuby, ale stejně prostě nedostane a řekne se, že je starý, není moderní. On je moderní ještě furt, jako, ale to, co se třeba tam dělo, ty historky, tak jako to člověk žasne. No tak já myslím, že něco jsme si tady tak pověděli asi. A ona třeba ta integrace, kooperace, to je prostý slovo v podstatě, ale pro ty malé obce nic jiného nebude zbývat. Vy jste tady jako na Žďársku, já jsem to říkal, vy jste se rozpadli na ty nejmenší kousky. Jo. A musíte se taky skutečně sdružit do nějakých těch, jako vznikaly, jsou ty různý, máme na Třebíčsku, je to taky, ale je to právě na to, aby fakt jste si dělali někdo, aby dělal to účetnictví, rozdělit si to, ty obce můžou být samostatný. Někdo může dělat to odpadové hospodářství, musí se to najít, ale je to strašný dávat dohromady, jako třeba po tom zemědělství, to říkal Švehla, říká to je docent Čuba, je snažší dát dohromady pytel blech než 3 sedláky, proto to taky takhle vypadá. Ale jako já teda jinou šanci moc nevidím, když s těma mluvit. Třeba ty zemědělci, kdyby se sdružili do výkupních jako družstev, které byly i před válkou a začali to prodávat ve velkým, nebo tady třeba ty obchodníci nějakým způsobem, jako k čemu je asi hospodářská komora, když jí šéf je Vladimír Dlouhý. Hospodářská komora je rozstraněná, to mám docela dobrý informace, k hospodářská komora, ta je úplně jako... Co to bude znamenat? Dlouhý si tam hlavně dělá antre, aby znovu zkusil kandidovat na prezidenta. Ale opravdu spojování a tyhle ty vertikální prostě různý, ať to nazveme cechem, nebo družstvem, nebo cokoliv, jo, nebo mikroregion, to je jedno, na jaký to úrovni, ale opravdu jakoby tady prostě hledat vždycky ty, co sdílí můj problém, s kterýma se můžu mluvit a zkusit to. Jo, protože jakoby takhle, jakoby, když každý budeme bojovat jakoby na každý frontě, tak nás to smete do nás. Nedokáže nic, i když může, nic nepak. Problém určitě je ten, že každý ten podnikatel, on samozřejmě vidět zisk je správný, ale vidět jenom zisk. Že třeba tady máme soukromého zemědělce, který vlastně na vlastní poměrně další spoustu polí má pronájem. Je tady tohoto jsou jediným sám, nemá konkurenci, pěstuje hovězí, dobytek, tedy ne na mléko, ale na maso. A my máme jablka a tady se nezabije jeden kus, protože všechno vyváží, nebo tady by nedostali peníze. Takže všechno vyváží do Rakouska do Turecka. Nebo někam prostě. Jenomže ty přijedou, zaplatí penězma hotově a u nás čekáte na faktury 90 dnů, 120 dnů, anebo čekáte, jestli vám vůbec někdo zaplatí. Jo? Dokud trošku na tohle nešáhne stát a finanční úřady, aby ten podnikatel udělal daňové přiznání, na konci napsal, kolik mu firm dluží a ty úřady trošku na ty firmy zatlačily, jo? Že prostě vy musíte odvést DPH a vlastně nakonec zjistíte, že všechno pomalu financujete ze svého. Jo, to jsou... Celá dědina je téměř obšancovaná ohradníky a nemůžete nikam nohou vkročit, kromě po silnici, kde tedy jezdí, ale tady teďka Plzeň chcete jít někde po polní cestě, sledovat kytičky, přitom jsme na dědině. Celé to, jak byla krásná procházka, že ze 3 stupní tady vlastně nad Hřbitovem, když byly ty tři polní cesty, tak se šlo vlastně mimo silnici a přišli jste do Frišavy a pohodová procházka. To bylo krásné, jak se to dělá, to je prostě dneska ve směru maximální zisk. Ne, tohle ten jako systém založený jenom na zisku je Korej, on taky skončí brzo, ale bude to velký otřes. Nám to dojde taky, jako myslím, že je docela takový jakoby nadějný, že teď si to budou bojovat v těch Spojených státech a pak to dojde i k nám. No, to nebude už jako podle mého názoru dlouho trvat. Ale tím musíme vyřešit. No, vůbec, že jo, s těma zadluženýma státama, že jo, protože
Když se vezmete na jednu stranu starostové obcí nebo zastupitelstvo, zodpovídáme za vyrovnaný rozpočet, ale stát prostě, jo, tak uděláme rozpočet zase 100 miliard přibyl, jo, zase, jo. Já jsem tu byla docela zajímavé školení od ministerstva financí a řeknu vám, že jsem byl úplně zděšený, když pomalu výsledek toho školení bylo, no tak ono, že jo, my jsme 6. nejméně zadlužený stát v Evropské unii, což teda mě padla brada, to jsem si myslel, že teda jsme podstatně víc. Takže ještě na tom nejsme tak vůbec, nejsme oproti jiným státům. Komparaci výborně. Jo, to jsme opravdu na tom velice ještě dobře, ale když potom ve finále vám řeknu, no ono to asi možná jednou skončí tak, že zatím se udělá tlustá čára a začnou všichni od nuly. Jo, to tak my, co teda jsme se aspoň trochu snažili, tak nakonec na tom zase akorát doplatíme, že ty jedny prostě jim to bylo úplně jedno. Jo, Jasně, ale on ani ten stát jakoby, nemáte zájem na to, aby někoho měl problém, jo, ten centrální, ale jako zcela na rovinu, protože moje hlavní obor jakoby je mezinárodní ekonomie, takže tyhle věci přesně. Ty dluhy, co má dneska vyspělý svět, my třeba jsme na to, jsou nesplatitelné. No, to je nesplatitelný, jasně. Jo, to se opravdu bude muset škrtnout, nebo něco takového s tím udělat, jo, a to se nedá splatit vůbec, to nejde. Ta ekonomika nevygeneruje nikdy dost na to, aby to splatili. Jo, to vůbec není možné. Nerozpoutávají se taky kvůli ty války. Spíš se tím jakoby někdy financujou, ale jakoby, když je stát hodně, když jsou jakoby státy zadlužený některý, tak je to samozřejmě nástroj, jaký můžete Řecko, jo, pěkně chytnout. Nejhorší je, když ty vaše dluhy vlastně nikdo jiný. Jo? Když už máte dluhy jako země, což mají víceméně všichni dneska, kromě malých příkladů, jako třeba Lucembursko a tak speciální. No vlastně, tak nejlepší je, když si to vlastně nesám. Jo, třeba Japonci, ty mají největší dluh na světě, ty mají 230% HDP, my máme asi 45 nebo tak nějak 46, jo. A Japonci mají 232, což je nesplatitelný, ale oni to jakoby vlastní sami sobě. Jo, jakože to vlastní ty japonské firmy drží ty obligace. A v té chvíli jakoby na ně nikdo moc nemůže. Takže i když ten dluh je absolutně astronomický, tak jsou jakoby v pohodě, když to řeknu jakoby hodně to, jo. Ale třeba to ubohý Řecko, který mělo nějakou polovinu toho dluhu, co Japonci, tak po něm samozřejmě šli, protože většinu toho dluhu vlastně kdo? Německý a francouzský banky. Jo, tak na něj dupli. Jo, a ta země teda už nějakých 7 rok vlastně v recesi. Jo, to znamená, když už, tak vždycky je to lepší to držet doma. No, ale jako, já jako mě někdy záhněží knížka právě na tyhle ty věci, jestli tím zabývám. Já si opravdu myslím, že my se nalézáme v nějaký přelomový době minimálně ty západní civilizace, jo, i geopolitické, ale musím ptát Ukrajinu a to, ale všechny tyhle ty znaky bezesporu odpovídají, to znamená, nás opravdu budou čekat velikánský změny v těch následujících, můj odhad je 10 letech, jo, ale ten můj jenom, to se přesně na to úplně nedá, jo. Ale já říkám, musíme na to být připraveni, na tyhle věci, to nějak jsou. A mimo jiné, být připravený znamená mít tyhle ty dolní struktury. Jo, přijde se to pro na vás navalí a kdo nás mete vás to. Takže jako mít tyhle ty věci, aspoň připravený tam, kde to jenom trošku jde. A jako fakt se prostě bránit na všech úrovních, já vím, že to je strašně těžký. Jako jo. Nám v Praze, vidíte se, co nám udělali, nám prodali rybník. Jako nám prodali rybník a soukromý majitel chce na rybníku postavit luxusní vodní byty. Chápete to? Luxusní vodní kokouly pro milionáře na rybníku. Na jeho kraji, na jeho Prahy, že jo? Taky tam prostě řveme, že jo? Jo, vese na zastupitelství, že jo, podepisují se petice, teď budou samozřejmě volby, tak to tam je. A třeba to taky prodali jeden, se prodávají rybníky úplně běžně, jako jo. A ty lidi se k tomu postavili a teď teda to město se leklo a že to koupí od toho soukromého majitele zpátky, že jo. A teď teda vyjednávají o té ceně a to. Jako někdy, když ty lidi trochu řvou, tak tu a tam to k něčemu vede, ale samozřejmě, že to je strašně těžký, jako třeba to a někdy samozřejmě taky se to jakoby nepovede. My tam máme obrovský problém s těma developerama, kteří by chtěli prostě vykácet každý zelený strom, který tam je a postavit tam nákupní centrum nebo prostě byty, kde jeden byt stojí 5 milionů. Jo, protože tam ta půda Praze je samozřejmě strašně drahá, že všechno prostě vykacovat a teď ty lidi se proti tomu bouře. Je to opravdu těžké. Jo, ale jako tu a tam i nějaký ten úspěch zažijeme, no, ale to fakt to ani snadná věc, ne? Hlavně nesmíme nechat na pokoji. Já vím, že kolikrát toho máte plný zuby, jako já taky upřímně řečeno, ale je to strašně vyčerpávající. Ale to je přesně to, co oni chtějí prostě. Aby se lidi stáhli, brblali, dívali se na televizi a hlavně nechali bejt, ať si to tam všechno zbytku rozkladou. To je přesně jejich taktika nás totálně prostě otrávit a říct si, nic nemá smysl a to. A právě proto jim nesmíme udělat tu radost a nesmíme se nechat.
Jo, a hledat ale všude ty prostě kontakty, já se to taky na vás teda zdovolení vezmu, jo. Musíme o sobě prostě vědět, navzájem se samozřejmě pozbuzovat, jo, protože to je strašně důležité, vědět o sobě, pomáhat si publikovat věci a tak dále, jo, mít prostě tu síť. A nejenom tady prostě, kolikrát třeba zjistíte, že třeba zrovna z té čelní přijde nějaká inspirace, jo, když to je tady docela daleko, jo, prostě vědět o sobě a mít tu síť prostě těch lidí, kteří se navzájem podporují a můžou si pomoct, když třeba zjistíte, že budete nějaký právní problém, tak napíšete třeba nám a my vám budeme třeba schopni někoho zjistit tady z okolí, protože si tady máme někde jinde lidi a tak, jo. To je strašně důležité. Jo? Nebejt uzavřený v té svý ulitě a opravdu prostě navazovat ty kontakty všude, jak to jde, mezi starostama, mezi obchodníkama, mezi občanama, všude. Takže tak. Tak jo, takže to bych to nechala možná na něco neformálního. Děkuju. My tady máme nějaký matroše.